Teď si připravíme trochu zdravější verzi bramborového salátu. Budeme potřebovat asi kilo uvařených brambor, 4 vejce, bílý jogurt, tofu uzené nakrájené na kousky, 2 sklenice Hame z Noimia zeleninové směsi pro bramborové saláty, taky trochu hořčice, sůl a pepř. Brambory si nakrájíme na malé kousičky. Přidáme jeden celý velký bílý jogurt. Z konzerv si vylijeme vodu. Přidáme. Přidáme taky tofu. Asi velkou lžíci plnotučné hořčice a vejce. Všechno dobře zamícháme, přidáme sůl. Salát jsme dobře zamíchali a můžeme podávat. Dobrou chuť!